Santo. Čau, tam teď kdy. Fit Monster kvalifikace dvojka. Jeden, dva, tři, čtyři,
Hey. Ses. Selim. Oley. Jeden. Dva. Tri. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Dobrá. Pojď, pojď stále, drž si tempo. Já to mít. Jeden. Dva. Tři. Tři. Pět. Šest. Sedm. Super. No a těch to. Jeden. Dva. Pojď stále, pojď. Pes. Sedem. Díka, skáž na hrázu. Pojď. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedem. Pojď, minuta, pojď. Rozvíkaj, větší, pojď. Ne hore. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Posledná minuta, pojď. Vedle hlavy to dávej. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Pojď, skáž na hrázdu. Pojď, pojď. Jeden. Dva. Tři, čtyři, pět, šest, jedna, sedm, pojď máš 15 sekund. Pojď, ne, pojď hore. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, tak. Jo, hned jdeš. Pojď, pojď, pojď. 50 vteřin. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Dávej, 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 dávej. Pojď, na pol minuty, pojď si hore. Skoro 7.